Práce v oblacích. Z kabiny ve 3 metrech vidím úplně na všechno. A to pěkně z nadhledu. Mám pořádnej dos. Rameno až 15 metrů dlouhý a s velkým rozptylem. Jo, rád dělám pořád. Tady s moderní technikou, kterou máme jenom pro sebe. Můj bagr, moje kabina, moje kořist. Žádný vedro ani zima, bez luku, bez prachu a všechno pěkně v pohodlí. Do toho mám kompletní výbavu. Od helmy až po boty. 5 týdnů dovolený, příspěvek na připojištění, kulturu, sport a stravení. 1 směna denně, kterou si užiju. A odpoledne můžu jít s dětskama na basket.